Takže vlastně Deny a se mnou tady je Kerry. A my společně jsme se rozhodli vyrazit mezi veřejnost, takhle mezi lidi, protože krásný počasí, kamarádi, koukněte na to. Je tady spoustu lidí a není nic lepšího, než prostě udělat takovou soutěž. My jsme se tady připravili spoustu trenýrek, jo, jak dámských, tak pánských, a my je budeme teďkonce rozdávat. Uděláme to zábavně formou soutěží. Vždycky ta holka nebo kluk bude muset udělat nějaký úkol, že jo? No. Bude se týkat trenýrek a moto ohledně toho je, když je máš, tak je ukáž. Takže jdeme do toho. Čau holky, máte na chviličku čas? Jasné. Máme tady takovou rychlou soutěž, by se dalo říct. Nebudu se radši ani ptát, jestli chce zúčastnit, protože to je jasný, že jo. We have a new brand of underwear and we have to give it away. Ale nebude to samozřejmě tak jednoduchý. Uděláme takovou zábavnou formou, prostě že se vezmete na sebe, na plavky, s nějakou pusou na tvář, fotku, hotovo. Jo, tak jo. Super. It's really easy. Just put it on. Holky už mají trenýrky na sobě, myslím, že vypadají dobře holky. Hele, máme tady poslední pár kusů. Kdyby třeba vám to nebylo velikostně, tak ideálně třeba jako dáte k Vánocům, jo? Dobrý den, tak my se stavíme za chvilku, jestli chcete. To jenom pro mladý holky, jo? Ne, to můžu i pro vás, to já tady budu chodit, já vám to za chvilku vysvětlím, já za vám přijdu za chvilku. No, abyste tam byli. Dobře, já za chvilku přijdu. A teď konc půjdeme na tu fotku, tak jo, tak můžete holky, půjdu se na tvář a jedeme. Dobrý. Jo, výborný. Thank you very much, so you can... Can we take photo for my phone? Yeah, yes. No problem. Vy se můžete rovnou nechat a... S mojím telefonem. Můžem, není problém. Tak my vám děkujeme moc. Tak jo, tak paráda, tak to byly první, sice anglicky mluvící, ale já si myslím, že nakonec jsme to celkem dobře zvládli. No, jdeme se pojat tady mezi další lidi, jestli tady ještě někoho najdeme, nějakého kandidáta. Tam tu paní, ne, jsme chtěli. Dobrý den. Jo, já vám vysvětlím jenom jednoduše. Hele, je to úplně jednoduchý, můžete dostat nový trenýrky, jo. Šlo by o to, že prostě si vezmete na sebe, nevím, jestli máte na sobě plavky. Mám plavky. No, tak to je opecka. To byste si na ty plavky normálně nadala ty trenýrky. No. Vyfotila se mnou třeba s pusou na tvář. Všechno. Ježiš, no tak hele, mladý kluk, tak už to vidíte to? Pro bábu to taky může být, no. Právě kdo by tohle nebral takhle. Tak počkat, tak tady vám jedny vyberu. Bánský máme až potom. Ne, tomu nedávejte nic. Dobře. Hele. Je v pohodě. Paráda. Tak jo, poprosím tady asistentku, jenom nás vyfotí a to už je všechno. Ale pusu vám můžu dát, jo? Na tvář můžete. Dobrý, je to tam? Vem si, jak jsem omládla od 20 let. No já to vidím, já jsem přímo sedek tady. Dobře. Od 20 let je, jsem mladší. Tak jo, dobře, tak se mějte, my razíme zase dál, tak jo, zatím. Mějte se, naschledanou. Dobře, takže máme tady pánský trenýrky, který musela jít domů, protože znáte to, rodinný komplikace, to máte vždycky ve škole, že jo, kvůli tomu jsme nechodili vždycky na hodiny. No nic, my se jdeme teď zkouknout dál, jo, máme tady pánský, takže vybereme tady nějaký pány, jo. A tady, dobrý den. Čau. Hele, máme tady jakou menší soutěž, jo? No. Šlo by o to, že byste udělali kliky, co můžete, jo? Jakoby normálně dáme třeba 10, ale vy byste udělali to, co můžete. Pak byste si prostě nějak vzali na sebe, udělali se novou fotku. Čau. Hele, jste se taky zúčastnit? Jo. Ale soutěž bude jedno... Paráda, hele. My už se pustíme do těch kliků, takže se připravte. Takže jedem, pojďte. 1, 2, 3. Dobrý, vy už nemusíte, to, vy už se snažíte, jedeme ještě. Tak už nemusíte. Tady vysklikoval do nekonečna. Poslední úkol, hodit si se mnou fotku, jo? A jdeme na to, ať tam jsme všichni. My děkujeme, že jste se zúčastnili, děkujeme moc. Děkuji. Takhle, paráda. Já bych chtěl poděkovat za ten krásný den, za tu krásnou chvíli, za ten krásný okamžik, jo? Však v pořádku, vás, jo. Díky moc. Jo, užijte si trenýrky. Pohodě. Kamarádi, a my jsme se dokonce vydali blíž k vodě a za náma už je molo a jdem se kouknout, jestli náhodou tam někdo neumí skákat nějaký tričky, nějaký flipy, možná by za to mohli dostat nějaký ty trenýrky, ne? Pojďte s náma. Vypadá to dobře, hele, pár lidí tam je. Čau, hele. My hledáme někoho, kdo by uměl skákat nějaký menší tričky tady do té vody, ať to není takový obyčejný skok. Koukám, že vás tady trochu víc, hoši, měli byste tady někdo náladu a čas si zaskákat samozřejmě za trenýrky? Samozřejmě. Jo, jak se jmenuješ? Kiril, a tady? Arky. A? Jiří. Každopádně my se snažíme jako tady rozdávat trenky, jo? A nebude to jen tak, samozřejmě. Takže jestli skočíte jakýkoliv triček, frontflip, backflip, něco takového, tak byste si nějaký mohli vybrat. Naprostá parádička. Jo? Myslím, že to jako jdem trochu okořenit a ty první teda, jo? A co to bude za triček? Uvidíš. Necháme se překvapit, přesně tak. Pojď na to. Oh,
bylo těsný, tak to jsme tady ještě neměli, to se jen tak nevidí ani na koupališti, tak se koukněte tady na ty vzory. Tak, poslední věc, ještě hodíme nějakou tu fotku. Tak s brejličkama. Jenom s brejlema, samozřejmě. Vy si můžete... Činěte ještě krev? My už jsme tady na samotném závěru, předtím se omlouvám, lehčí komplikace, spustila jsem krev z nosu, že jo? Každopádně jsem teď tady potkal Freescoota. Čučuš. A on už má na sobě ty trence, kámo. A uvidíme, kolik mu to přidá, jak se to jmenuje? Sexy peel. Přesně, to je ta esence, kámo. Totiž on má teď za úkol. Takže já jsem si vybral nějaký úkol, abych si samozřejmě tady ty trenky mohl zasloužit. Půjdu za nějakou holkou. Pěknou. To se musí zmínit. Musí být pěkná. Půjdu za ní a zeptám se, jestli se dá se mnou kamenušky papír, pokud vyhraju, tak mi bude dát muset dát pusu na pusu, ne nějakou tvář jako tady. No, dobře, víte, jak já nejsem takový maniák. Jasný, no. Pokud prohraju, tyhle, já bych dal facku, aby mě neviděl ani Google mapy. Jo, jo, dobrý. Tak já myslím, že challenge je jasná a my spolu tekonc vyrazíme, nebo ty už vyrazíš sám, abych ti tam nepřekážel. Já jdu nějakou oběť. Přesně tak, a my se společně vydáme, pojďte. Jako kam okolo, tak je to trošku starší generace tady to. Už jsem si vybral nějaký obětě a jdeme schválně na to. Ahoj holky, můžu mi nás takovou otázku. Já bych chtěl, jestli si se mnou zahrajete kamenušky papír a pokud vyhraju, tak byste mi dali pusu, pokud bych prohrál, tak byste mi dali pořádnou facku. Jenom moje kamarádka pusa, ty se vidíme poprvé v životě, kamarádka pusa. Tady jste mu aspoň tu první životě. Jo, tak jo. Tak jo. Raz, dva, tři, teď. No, takže Tak jo, kamarádi, to bylo celý video, ještě jednou děkuju Freescootovi, že se aspoň pokusil takhle někoho oslovit. Samozřejmě, kdyby dal na moji radu, vem dvoje trenky, tak by to určitě vyšlo. No nic, já doufám, že se vám tohle video líbilo, my se snad uvidíme u příštího. A pokud jo, tak dejte určitě like. No a když tam bude hodně lajků, tak zase se někam vydáme společně. Tak jo, to už je všechno, mějte se hezky u dalšího videa a zatím čau! Yes.